Dobrý den, jmenuji se Tomáš ze společnosti Swisspack a v tomto videu bych vám rád přiblížil problematiku tiskových válců. Tiskové válce se používají pro potisk obalů vyrobených na zakázku s vlastním potiskem. Ve Swisspacku používáme technologii hlubotisku. Jsme schopni tisknout obaly až do počtu 9 barev. Tiskové válce se používají v této technologii. Je potřeba jeden tiskový válec pro každou barvu, která je obsažena ve vašem designu. Je potřeba jeden tiskový válec pro sada tiskových válců pro každý design. To znamená, že pokud máte jeden design a chcete potisknout sáčky velikosti 100 gramů a 200 gramů, jsou potřeba dvě různé sady tiskových válců. Je potřeba jeden tiskový válec pro každou barvu obsažený ve vašem designu. Tento obal se skládá z 5 barev. Je tedy potřeba 5 tiskových válců. V našem modelovém případě se vzor skládá z 5 barev. 4 barvy jsou základní barvy. Jedná se o CMYK, což je barevný model, který se používá v tiskových zařízeních. Skládá se z azurové, cyan, purpurové, magenta, žluté, yellow a černé, key, klíčová barva. Poslední barvou je bílá. Tiskový válec je vyroben ze 3 vrstev. První vrstvou je vrstva ocelová, druhou vrstvou je vrstva měděná a poslední vrstvou obalovou je vrstva chromu. Vzor je do válce vylitý v rozlišení 600 bodů na palec, což je vysoce kvalitní rozlišení, mnohem vyšší než u flexografického tisku. Umožňuje nám tisknout vzory na obaly ve vysokém rozlišení srovnatelném s digitální fotografií. Tisk probíhá tak, že válec je namáčen do zásobníku s barvou. Barva se dostane do vylitých bodů a pak je přenesena na fólii. První objednávky je cena tiskových válců zahrnuta jako fixní jednorázový náklad. Válce u nás potom budou uskladnění pro vaše další objednávky. Pokud máte jakékoliv jiné dotazy ohledně našich obalů, neváhejte nás kontaktovat na naší e-mailové adrese.